Thank you very much, Marek. It's an honor to be here, and it's very exciting to see so many people in the audience. Děkuji za přivítání a je pro mě ctí tady být a vidět tolik lidí. For anyone with eyes to see, ears to hear, and a brain to think, it should be obvious that there's something drastically wrong with our current global economic order. Pro každého, kdo vidí, slyší a přemýšlí, by mělo být zřejmým, že se současným globálním ekonomickým řádem je něco výrazně v nepořádku. Since 1989, global capitalism has been able to operate without restraint. Od roku 1989 globální kapitalismus byl schopný fungovat bez omezení. The promise had been peace, freedom, and prosperity for all. We had reached the end of history. Byl přislíben mír, svoboda a prosperita pro všechny. Dosáhli jsme konce dějin. 2 decades later, we see a world of savage inequality, almost incomprehensible poverty, massive growing and seemingly intractable unemployment, and environmental devastation that threatens perhaps not the survival of our species, but any prospect for a decent life for all, an end to the dream of human emancipation. O dvě desetiletí později vidíme svět výrazné nerovnosti, skoro nepochopitelné chudoby, masivní rostoucí a zdánlivě nezvladatelné nezaměstnanosti a devastace životního prostředí, která ohrožuje možná ne přežití našeho druhu, ale každý výhled na slušný život do budoucnosti. Je to konec snu o lidské emancipaci. We all know this. We also know, for the experts who study these problems have done their research, that it need not be this way. Tohle všichni víme. Víme také, protože odborníci, kteří studují tyto problémy, provedli výzkum, že to nemusí být takto. It is not as if astronomers had detected a huge meteor headed toward Earth impossible to stop. Není to tak, jako kdyby astronomové zjistili obrovský meteor pohybující se směrem k Zemi. Není to nemožné zastavit. No, at present we have the human and material resources to provide a decent life for everyone. This is a remarkable fact. V současnosti máme lidské a materiální zdroje, které mohou poskytovat slušný život každému. To je pozoruhodnou skutečností. Not only that, we also know what must be done to halt and reverse much of the environmental degradation we are experiencing and to put a brake on climate change. Také víme, co musí být uděláno, aby se zastavila a zvrátila degradace životního prostředí, se kterou máme zkušenost, a aby se zastavila klimatická změna. If we have these massive problems and we know how to solve them, why are we not solving them? Jestliže máme tyto velké problémy a jestliže víme, jak je řešit, proč je neřešíme? I think you know the answer. Myslím, že znáte odpověď. There is at least one Nobel laureate economist who is willing to say openly what is so rarely said in public. Je minimálně jeden laureát Nobelovy ceny za ekonomii, který je ochotný otevřeně říct, co se tak zřídka říká na veřejnosti. The big challenges that capitalism now faces in the contemporary world include issues of inequality, especially that of grinding poverty in a world of unprecedented prosperity, and of public goods, that is, goods people share together like the environment. Velké výzvy, kterým teď čelí kapitalismus v současném světě, zahrnuje otázky nerovnosti, zvlášť se to týká zoufalé chudoby ve světě, nebývalé prosperity a veřejných statků, to je statků, které lidé sdílejí společně, jako například životní prostředí. The solution to these problems will almost certainly call for institutions that take us beyond the capitalist market economy. So said Amartya Sen in 1999.
Řešení těchto problémů nás bude jistě vyžadovat, vyžadovat zřízení institucí, které nás vezmou za hranice kapitalistické tržní ekonomiky. Toto řekl Amartya Sen v roce 1999. But we can't go beyond the capitalist market economy. The world's elite, their academic supporters, and their news media shout in unison. Ale my nemůžeme jít za hranice kapitalistické tržní ekonomiky. Tak jedním hlasem křičí světová elita, jejich akademičtí stoupenci a také média. Remember Margaret Thatcher's famous acronym, TINA. In English, there is no alternative. Pamatujte na slavný akronym Margaret Thatcherové TINA. Anglicky to znamená there is no alternative, není alternativy. No alternative, that is, apart from the grim reality of Soviet-style centralized planning, which proved to be not only incompatible with human freedom, but also hugely inefficient and at least as destructive of the environment as capitalism. Není alternativy, to je s výjimkou od ponvé reality centrálního plánování sovětského stylu, které se ukázalo být nejen neslučitelné s lidskou svobodou, ale také výrazně neefektivní a přinejmenším tak destruktivní vůči životnímu prostředí jako kapitalismus. My book, After Capitalism, is meant to demonstrate that Sen is right and Thatcher wrong. Moje kniha překladu po kapitalismu chtěla ukázat, že Sen měl pravdu, zatímco Thatcherová se mýlila. Thatcher is right that Soviet-style central planning is not the answer, as all of you well know, but wrong that there's no form of socialism that would be at once economically viable and better than capitalism at dealing with the huge problems we now face. Thatcherová má pravdu v tom, že centrální plánování sovětského stylu není odpovědí, tak jak to všichni víme, ale mýlí se v tom, že neexistuje forma socialismu, která by mohla být zároveň ekonomicky uskutečnitelná a lepší než kapitalismus v řešení těch velkých problémů, kterým čelíme. At the heart of this book is an economic model, a model for an economically viable, ethically desirable form of socialism. V centru této knihy je ekonomický model pro ekonomicky schůdnou a eticky žádoucí formu socialismu. The model elaborated here is the result of more than 3 decades of research. I call it economic democracy, for it extends democracy into areas essentially off limits under capitalism. Model tady rozpracovaný je výsledkem více než 3 desetiletí výzkumu. Nazývám ho ekonomickou demokracií, protože rozšiřuje demokracii do oblastí, které jsou v rámci kapitalismu v podstatě nepřístupné nebo za limity. Let me be clear. The structural economic changes suggested by this model will not in and of themselves resolve all of the problems to which I have made reference. Abych byl upřímný, strukturální ekonomické změny, které jsou navrhované v tomto modelu, nemůžou sami o sobě vyřešit všechny problémy, o kterých jsem se právě zmínil. Much more is needed. Bude třeba toho mnohem více. But these problems can be resolved in a democratic economy. They cannot be under capitalism. Ale tyto problémy mohou být vyřešeny v demokratické ekonomice. Nemůžou být řešeny v rámci kapitalismu. It is important that all of us struggling for a humane world understand that another world is possible. That is to say, not incompatible with economic rationality. Je důležité, aby všichni z nás, kteří bojujeme za humánní svět, pochopili, že je možný jiný svět, a to takový, který není neslučitelný s ekonomickou racionalitou. Let me begin not with an abstract model, but with what we now know in light of the economic experiments of the past century. Chtěl bych začít ne s abstraktním modelem, ale s tím, co všichni známe ve světle ekonomických experimentů minulého století.
We now know that the competitive markets are essential to the functioning of a complex, developed economy. This is the negative lesson of the socialist experiments of the 20th century. Markets cannot be replaced wholesale by planning. Dnes víme, že konkurenční trhy jsou zásadní pro fungování komplexní vyvinuté ekonomiky. Tohle je negativním poučením ze socialistických experimentů 20. století. Trhy nemohou být masově nahrazeny plánováním. We now know that some sort of democratic regulation of investment flows is essential to rational, stable, sustainable development for individual countries and for the world economy as a whole. Dnes víme, že určitý druh demokratické regulace toku investic je zásadní pro racionální, stálý a udržitelný vývoj. Pro individuální nebo jednotlivé země, stejně tak jako pro světovou ekonomiku. This is the negative lesson of the neoliberal experiments of the last 30 years, which culminated in a global near meltdown. Tohle je negativní záporné poučení z neoliberálních experimentů posledních 30 let, které kulminovaly nebo vyvrcholily globálním skoro rozmělněním. Can anyone now pretend that financial markets allocate capital efficiently? Může dnes ještě někdo předstírat, že finanční trhy alokují kapitál efektivně? There's something else we know, at least those of us who study such things. Actually, most people do not know this important fact. Je zde ještě něco dalšího, co víme, přinejmenším ti z nás, kteří se zabývají nebo studují tyto věci. Je to a ve skutečnosti většina lidí o tomto vůbec neví. We now know that productive enterprises can be run democratically, with little or no loss of efficiency, often with a gain in efficiency, and almost always with considerable gain in employment security. Dnes víme, že výrobní produkty mohou být řízeny demokraticky s malou anebo vůbec žádnou ztrátou výkonnosti, často právě se vzrůstem výkonnosti. A takřka vždy s podstatným ziskem v zabezpečení zaměstnanosti. This is the positive lesson of a great many recent experiments in alternative forms of workplace organization. Tohle je pozitivním ponaučením z velkého množství nedávných experimentů v alternativních formách organizace pracovišť. This last fact raises an awkward question. Tento poslední fakt přináší nepříjemnou otázku. Why is it that in a country such as mine and yours that so celebrates democracy, that allows us to elect our mayors, our state and local legislatures, and the national leaders that can send us off to kill or be killed, why is it that in such a country we can't elect our bosses? Jak to, že v zemi, jako je moje a jako je vaše, které tak oslavují demokracii a které nám umožňují volit naše lokální nebo místní zastupitelstvo, naše státní a místní zákonodárce a naše národní vůdce, kteří nás mohou posílat, zabíjet, stejně tak jako se nechat zabít. Jak to, že v takové zemi si nemůžeme volit svůj vlastní ekonomický management? The obvious answer is that workplace democracy doesn't work, that ordinary workers don't have the competence or self-discipline to select good managers. Očividnou odpovědí je, že demokracie na pracovišti nefunguje, že obyčejní zaměstnanci nemají kompetenci nebo vnitřní disciplínu nebo sebekázeň vybírat si dobré manažéry. The problem with this obvious answer is that it's empirically false. Problémem téhle zjevné odpovědi je to, že je empiricky klamná. There are thousands of successful worker-run enterprises operating around the world. These have been extensively studied. Na světě existují tisíce úspěšných podniků řízených zaměstnanci a ty byly intenzivně studované.
To my knowledge, there does not exist a single comparative study that finds the authoritarian, i.e. capitalist model, superior to the democratic one. Pokud vím, tak neexistuje jediná komparativní studie, která by shledala, že autoritářský, to je kapitalistický model, je nadřazený nebo lepší než ten demokratický. With the right structures in place, workplace democracy works. Not perfectly. Bad managers are sometimes appointed. Bad decisions are sometimes made. Democratic firms sometimes fail. Při využití vhodných struktur demokracie na pracovišti funguje. Sice ne bez chyb, stává se, že jsou jmenovaní špatní manažéři, dochází k učinění špatných rozhodnutí. Někdy demokratické firmy neuspějí. But Winston Churchill's dictum appears to hold. Democracy is the worst form of government, except for all the others that have been tried from time to time. Ale zdá se, že výrok Winstona Churchilla platí. Demokracie je nejhorší způsob vlády s výjimkou všech ostatních, které jsme vyzkoušeli. What changes might we envisage that would transform our current capitalism into a democratic economy, one that preserves the efficiency strengths of capitalism but mitigates its most distressing features? Jaké změny můžeme předvídat, které by změnily náš současný kapitalismus nebo demokratickou ekonomiku, která by zachovala efektivitu kapitalismu, ale minimalizovala jeho negativní rysy. Let me begin with the basic model. This, of course, is a simplified picture. Any real-life instantiation will be more complicated. Začněme se základním modelem. Toto je samozřejmě jenom velice zjednodušený pohled. Každá reálná konkretizace bude mnohem komplikovanější. But to begin to envisage a viable alternative to capitalism, we need to start with a simple model. Ale aby jsme vůbec mohli začít uvažovat o uskutečnitelné alternativě ke kapitalismu, musíme začít s jednoduchým modelem. This model has three basic components. A tento model má 3 základní komponenty. One, a market for goods and services, which is essentially the same as under capitalism. Za prvé je to trh zboží a služeb, který je v zásadě stejný jako v kapitalismu. Two, workplace democracy, which replaces the capitalist institution of wage labor. Za druhé, demokracie na pracovišti, která nahrazuje kapitalistickou instituci námezní práce. Three, democratic control of investment, which replaces capitalist financial markets. A za třetí, demokratickou kontrolu investic, která nahrazuje kapitalistické finanční trhy. Let me elaborate briefly on each of the key institutions. Dovolte mi stručně rozvést každou z těchto klíčových institucí. One, historical experience makes it clear that markets are a necessary component of a viable socialism. Central planning does not work for a sophisticated economy. Za prvé, historická zkušenost říká, že trhy jsou nezbytnou součástí uskutečnitelného socialismu. Centrální plánování nefunguje, nebo v sofistikovanější ekonomice nefunguje. The knowledge and incentive problems are too great. Problémy nedostatku znalostí a motivace jsou příliš velké. But these markets should be largely confined to goods and services. They should not embrace labor or capital. Ale tyto trhy by se měly z velké části omezovat na zboží a služby. Neměly by zahrnovat pracovní sílu nebo kapitál. And of course, they should be regulated so as to protect the health and safety of both consumers and producers. A samozřejmě měly by být regulované tak, že budou ochraňovat zdraví a bezpečnost jak konzumentů, tak výrobců. Two, enterprises in economic democracy are regarded not as entities to be bought or sold, but as communities. Za druhé, podniky v ekonomické demokracii jsou chápané ne jako jednotky, které se
zboží, které se nakupuje a prodává, ale jako komunity. When you are employed by a firm, you have the right to vote for members of a workers' council. This council appoints upper management and oversees major enterprise decisions. Pokud jste zaměstnaný ve firmě, máte právo volit si členy zaměstnanecké rady. Tato rada potom jmenuje vyšší management a dohlíží na zásadní rozhodnutí té firmy. Although managers are granted a degree of autonomy, they are ultimately answerable to the workforce, one person, one vote. Přestože manažerům je poskytován určitý stupeň autonomie, jsou v zásadě zodpovědní těm zaměstnancům podle principu jeden člověk, jeden volební hlas. All workers share in the profits of the enterprise. Indeed, workers receive not a contractual wage, but a specified share of the company's profits. Všichni zaměstnanci mají podíl na ziscích podniku. Zaměstnanci obdrží ne smluvní mzdu, ale specifikované podíly ze zisku firmy. These shares need not be equal, but everyone's income is tied directly to the performance of the firm. Hence the incentive to work diligently and efficiently and to see to it that your co-workers do the same. Tyto podíly nemusí být stejné, ale příjem každého zaměstnance je svázán přímo s výkonem firmy. Proto odtud tedy pochází potom motivace pracovat efektivně a také dohlížet na to, aby spolupracovníci pracovali efektivně. Okay. Third component. Some sort of democratic control of investment is essential if an economy is to develop rationally. Za třetí, určitý druh demokratické kontroly investic je zásadní, aby se ekonomika mohla vyvíjet racionálně. But control of investment is exceedingly difficult if the government must rely on the savings of wealthy individuals for investment funds. Ale kontrola investic se stává mimořádně složitou, jestliže se vláda musí spoléhat na úspory bohatých jednotlivců, co se týče investičních fondů. The solution to this problem is conceptually simple. Don't rely on private savings. Generate your investment funds publicly. Řešení tohoto problému je koncepčně jednoduché. Nespolehejte se na soukromé úspory, ale tvořte své investiční fondy veřejně. A capital assets tax is the best tax for this purpose, a flat rate property tax on all business. Daň z podnikového kapitálu je k tomuto účelu nejvhodnější daní. Rovná daň z majetku všech podniků. All of these revenues are reinvested in the economy. Each region of the country gets, as a matter of right, its fair share of the National Investment Fund. In most cases, it's per capita share. Všechny tyto příjmy jsou znovu investované do ekonomiky. Každá oblast země získává jako své právo svůj spravedlivý podíl z Národního investičního fondu a ve většině případů je to podíl na hlavu. These funds go to public banks, which channel them back into the economy, utilizing both economic and social criteria, including, importantly, employment creation and environmental sensitivity when making loans to existing businesses or individuals starting new businesses. Tyto fondy se potom přemístějí do veřejných bank, které je směřují zpátky do ekonomiky za použití jak ekonomických, tak společenských kritérií, což zahrnuje v důležité míře vytvoření pracovních příležitostí a ohled na životní prostředí. V okamžiku, kdy jsou poskytovány půjčky jak existujícím společnostem, tak i jednotlivcům, kteří začínají s novým podnikáním. Would an economy so structured work? Fungovala by takto strukturovaná ekonomika. I argue in my book that the empirical data now available strongly support the claim that such an economy would indeed be viable. Ve své knize se snažím dokázat, že empirická data dnes přístupná
přístupná, silně naznačují nebo podporují nárok, že taková ekonomika by byla opravdu jako praktikovatelná. We know a lot now about the strengths and weaknesses of markets. There's a vast literature now extant on worker-owned or worker-managed enterprises. We know that intelligent investment planning is possible. Dnes víme hodně o síle a slabostech trhů. Existuje rozsáhlá literatura o podnicích ve vlastnictví zaměstnanců nebo o podnicích řízených zaměstnanci. Víme, že je možné rozumné plánování investic. There have been many successful attempts at governmental allocation of investment resources, Japan and South Korea, for example. Bylo podniknuto mnoho úspěšných pokusů o vládní alokaci investičních zdrojů, například v Japonsku nebo Jižní Koreji. The three basic institutions, markets for goods and services, workplace democracy, and social control of investment, constitute the defining features of economic democracy, but there are other structures that we should put into be part of our new socialism. Let me comment on two of them briefly. Tyto tři základní instituce, trhy zboží a služeb, demokracie na pracovišti a společenská kontrola investic tvoří základní rysy ekonomické demokracie. Ale existují také další struktury, které by měly být součástí našeho nového socialismu. Dovolte mi komentovat nebo dovolte mi rozvést dva z nich. First, the government as employer of last resort. Za prvé, vláda jako zaměstnavatel v poslední instanci. It has long been a tenet of socialism that everyone who wants to work should have access to a job. Everyone should have a genuine right to work. Dlouho bylo jednou ze zásad socialismu, že každý, kdo chce pracovat, by měl mít přístup k práci. Každý by měl mít skutečné právo pracovat nebo na práci. Long-term involuntary unemployment is not only socially wasteful, but it can be psychologically devastating. Dlouhodobá nedobrovolná nezaměstnanost je nejen společensky nešetrná, ale může být také psychologicky devastující. Society is saying in effect, there is nothing you have to offer that is of any value to us. You are essentially worthless. A společnost tak ve skutečnosti říká, není nic, co bys nám mohl nabídnout, co má nějakou hodnotu. Ve skutečnosti nebo v podstatě jsi bezcenný. Is it any wonder that long-term unemployment breeds social pathologies? Zase vůbec divit, že dlouhodobá nezaměstnanost vytváří něco jako společenskou chorobu nebo patologii. The solution is simple enough. The government will serve as the employer of last resort. Řešení je docela jednoduché. Vláda má sloužit jako zaměstnavatel v poslední instanci. If a person cannot find work elsewhere, the government will provide that person with a job. Low wage but decent, doing something socially useful. Pokud osoba nedokáže najít žádnou práci, vláda poskytne této osobě práci, která sice s nízkou mzdou, ale slušnou, v zásadě něco společensky užitečného. Full employment is not possible under capitalism, since the threat of unemployment is the fundamental mechanism for keeping one's workforce in line under capitalism. Plná zaměstnanost není v kapitalismu možná, protože hrozba nezaměstnanosti je základním mechanismem pro to udržovat pracovní sílu pod kontrolou. Under economic democracy, the incentive structure is different. One's income is tied directly to how diligently you and your coworkers work. V ekonomické demokracii je motivační struktura jiná. Příjem každého je svázán přímo se tím, jak hodně pracuje a také jak dobře pracují jeho spolupracovníci. A second supplementary feature, an entrepreneurial capitalist sector. Tím druhým rysem je podnikatelsko-kapitalistický sektor. In my view, Karl Marx's critique of capitalism remains unsurpassed.
But there's an important economic issue that Marx neglected completely, namely the function of the entrepreneur in society. Podle mého názoru Marxova kritika kapitalismu zůstává nepřekonanou, ale existuje jedno důležité ekonomické téma, které Marx úplně opominul, a to je společenská funkce podnikatele. Marx's analysis of capitalism focuses on the capitalist qua capitalist, i.e. the provider of capital. This is the passive function, one which we can readily be taken over by the state, as is the case in our basic model. Marxova analýza kapitalismu se soustředí na kapitalistu jakožto kapitalistu, to znamená poskytovatele kapitálu. To je pasivní funkcí, která může být pohotově převzata státem, jako v případě našeho základního modelu. But there's another role played by some capitalists, a creative entrepreneurial role. Ale existuje také jiná role, kterou přebírají někteří kapitalisté, a to je právě tvůrčí podnikatelská role. This role is assumed by a large number of individuals in capitalist society, mostly by petty capitalists who set up their own small businesses, but by some grand capitalists as well. Individuals who turn innovative ideas into major industries and reap a fortune in the process. Tato role je osvojována velkým množstvím jednotlivců v kapitalistické společnosti. Většinou jsou to drobní kapitalisté, kteří si zakládají své vlastní malé podniky, ale tuto roli přebírají někdy i velcí kapitalisté, jednotlivci, kteří přinášejí nové inovativní myšlenky do velkých průmyslových odvětví, zatímco si vydělávají svůj vlastní majetek. Clearly, any society that aspires to be technologically innovative and dynamic must provide incentives for this kind of initiative. Je zřejmé, že každá společnost, která usiluje o to být technologicky inovativní a dynamická, musí poskytovat stimulus nebo podněty pro tento druh iniciativy. Although workplace democracy should be the norm throughout society, it is unreasonable to demand that all businesses conform to this norm. Small businesses need not be democratized. Přestože demokracie na pracovišti by měla být normou v této společnosti, nebylo by rozumným požadovat, aby všechny firmy nebo podniky se přizpůsobily této normě. Malé podniky nemusí být demokratizovány. The owner, after all, works hard. He is anything but a parasite. These small businesses provide jobs for large numbers of people and goods and services to even more. Vlastník toho malého podniku konec konců pracuje těžce. Není v žádném případě parazitem. Tyto malé podniky poskytují práci velkému množství lidí a poskytují také zboží a služby dokonce ještě větším počtu lidí. There's also an honorable role to play in a socialist society for entrepreneurial capitalists who operate on a grander scale. Existuje také úctyhodná role pro kapitalisty podnikatele, kteří fungují ve větším měřítku v této socialistické společnosti. Such an entrepreneurial capitalist class need not pose a threat to a society in which democratic workplaces are predominant. Takový kapitalista podnikatel, nebo ta třída takových kapitalistů podnikatelů nemusí představovat vážnou hrozbu společnosti, ve které převažují pracovní prostory řízené právě demokraticky. Democratic firms, when they have equal access to investment capital, need not fear competition from capitalist firms. On the contrary, since capitalist firms must compete with democratic firms for workers, they will be under considerable pressure to at least partially democratize their own operations by instituting, for example, profit sharing and/or more participatory work relations. Demokratické firmy, které mají rovný přístup k investičnímu kapitálu, se nemusí bát konkurence od kapitalistických firm. Naopak, protože kapitalistické firmy musí soutěžit s těmito demokratickými firmy o zaměstnance, budou pod
velkým tlakem, aby aspoň částečně demokratizovali svůj vlastní výkon, zavedením například podílu ze zisku anebo participačních pracovních vztahů. Moreover, it is not difficult to keep the entrepreneurial capitalist from becoming a passive parasitic capitalist. A simple two-part law will do. Navíc je složitým udržovat toho kapitalisty, podnikatele od toho, aby se stali pasivními, parazitickými kapitalisty. Pardon, tady je asi chyba, není těžké, není složité. Není těžké udržet tyto podnikatele kapitalisty od toho, aby se z nich stali právě pasivní parazitičtí kapitalisté. Stipulating that an enterprise developed by entrepreneurial capitalists can be sold at any time, but only to the state, and B, the enterprise must be sold when the owner retires or dies. Postačí zákon stojící na dvou principech. Za prvé, podnik, který bude řízený tímto kapitalistou podnikatelem, může být prodán kdykoliv, ale pouze státu. Tím druhým principem je, že podnik musí být prodán v okamžiku, kdy ten vlastník odejde na odpočinek nebo zemře. When the state purchases an enterprise, it turns it over to the enterprise's workers to be run democratically. V okamžiku, kdy stát odkoupí tento podnik, vrátí ho zpátky zaměstnancům toho podniku, kteří ho začnou řídit demokraticky. Thus, the entrepreneurial capitalists serve two socially useful functions. Tímto způsobem tito kapitalisté podnikatelé vykonávají dvě společensky užitečné funkce. They are a source of innovation and an incubator of newly democratic enterprises. Entrepreneurial capitalists have a significant role to play in our democratic socialist economy. Jsou zdrojem inovací a jsou taky inkubátorem nových demokratických podniků. Kapitalisté podnikatelé mají důležitou roli právě v této demokratické socialistické ekonomice. I argue at length in After Capitalism that an economy structured as an economic democracy is preferable to capitalism across a wide array of economic and non-economic values. Ve své knize Po kapitalismu podrobně obhajuji, že ekonomika strukturovaná jako ekonomická demokracie má oproti kapitalismu velké ekonomické i má velké výhody v oblasti ekonomických i neekonomických hodnot. It would be economic democracy would not only be efficient and innovative, it would be vastly more egalitarian than capitalism. Ekonomická demokracie by nebyla jen výkonnou a inovativní, ale byla by za prvé mnohem egalitářtější než kapitalismus. Less plagued by unemployment. Za druhé méně soužená nezaměstnaností. Less prone to fostering overwork. Za třetí méně náchylná podněcování, přepracování. Better able to address both domestic and global poverty. Za čtvrté schopnější se lépe vypořádat s místní i globální chudobou. Much more democratic. Mnohem demokratičtější. And far better situated to deal with problems of environmental degradation. A mnohem lépe vybavená řešit problémy ničení životního prostředí. I've said enough for now. Let me close with 3 quotes to which I return from time to time for inspiration, particularly when present conditions seem to be so overwhelming. Již jsem řekl dost. Nechte mě uzavřít se 3 citáty, ke kterým se čas od času uchyluji kvůli inspiraci, zvlášť když současné podmínky se zdají být příliš skličující. First quote. Reasonable people adapt themselves to the world. Unreasonable people attempt to adjust the world to themselves. All progress, therefore, depends on unreasonable people. George Bernard Shaw. První citát je od George Bernarda Shawa.
Rozumní lidé se přizpůsobují světu. Nerozumní lidé se zkouší přizpůsobit svět sobě. Veškerý pokrok proto závisí na nerozumných lidech. It is for the sake of those who are without hope that hope is given us. Walter Benjamin. Naděje nám dána jen kvůli těm bez naděje. Nerozumět překladu, hlasitěji na mikrofon. Naděje nám dána jen kvůli těm, kteří jsou bez naděje. Philosophers have interpreted the world in various ways. The point, however, is to change it. Karl Marx. Karl Marx, filozofové vykládali svět různými způsoby, jde ale o toho změnit. Let me add one more from a remarkable angry article published just a couple of weeks ago by another Nobel laureate in economics. Nechte mě přidat ještě jeden citát z pozoruhodného rozhněvaného článku, který byl publikovaný jen před několika týdny dalším z laureátů Nobelovy ceny za ekonomiku. Joseph Stiglitz, reflecting on recent events, uprisings in Egypt and Tunisia, and also on the incredible inequality that has developed in the United States. Joseph Stiglitz, který reflektoval nedávné události, které se odehrály v Egyptě, v Tunisu a také ve Spojených státech. He writes, the top 1% have the best houses, the best education, the best doctors, and the best lifestyles, but there's one thing that money doesn't seem to have bought. 1% nejbohatších lidí vlastní nejlepší domy, má nejlepší vzdělání, nejlepší doktory a také nejlepší životní styl, ale je jedna věc, kterou, jak se zdá, nelze koupit. And understanding that their fate is bound up with how the other 99% live. Porozumění skutečnosti, že jejich osud je svázaný s tím, jak žije zbývajících 99%. Throughout history, this is something the top 1% eventually do learn too late. Napříč dějinami je tohle věc, kterou si to nejbohatší 1% nakonec uvědomí příliš pozdě. Thank you.